should be interesting. Zdravíčky, dobří lidé. Vítá vás BiohazardJoker.cz a teď jsem asi schlédnul a vy asi taky, ale zrychleně jsem schlédnul teď asi pětiminutový intro k téhle modifikaci. Je to opravdu očekávaná modifikace, není kompletní, jedná se o Titanic mod a jsem na to opravdu natěšený, už jenom tady vidíte to menu, kde všichni ty pouzujou, že jo? Jdeme na to, nenecháme se tu ničem zdržovat, protože dneska je 1.5.2024, je svátek, tak jsem si řekl, hele, využiju toho, už jsem natočil Lost Family, natočil jsem Salvator Mod 3, takže jdeme na to, Biohazard Joker. Ty vole, tyrolské, ale si musím dát trošku víc do uší. No už nám tu hraje pěkně svatební Drowfest, kluci z východu. Jsem myslel, že to bude ta svatební, ale to není, tohle je takový spíš těžký pokondr. A jo, jdeme na to free room, nevím co je a nevím ani jestli to mám dávat, ale dáme si Star Titanic mod. Mělo by to být fakt hodně krátký, je to demo, je to od převádě jsem tam viděl český jména a hodně, nebo pár jich taky znám, takže uvidíme jak se vyvíjí a je to opravdu jako modelovaný, je to úplně geniálně. Tohle je jako, myslím, trošku převzatý z Vily od pana prokurátora tady to intro, ale uvidíme. Má to asi 3 savey. Ty vole, teď bude ještě ukázka, jo? Ono už je to, venku je to sice deal, dobří lidé, ale já jsem se k tomu dostal bohužel až v roce 24. Ukamenujte mě, díky. Jo, tady i ta hudba hodně na hule. A je to anglicky, dobře. But since they are only being sold here in Lost Heaven, it is our job to deliver him that car. Jo, auťák, jo. Ale my nepojedeme autem, poletíme Titanikem. One of the new White Star triple screw steamers, the RMS Titanic, will set sail to Empire Bay. We are going to get that car on board that ship and just leave it there. These things are pretty expensive. You think we're going to abandon that car and leave it where the fish is? No, I have taken care of that. I have reserved first class tickets for this maiden voyage. Jasně, rezervoval nám lístky pan Salieri, to je pěkný spiknutí tohleto. I've taken care of that. The car is parked in the barn outside. Dělej, sedni si, Salieri, dělej, jakože jsi byl celou dobu ve scéně. No, protože jsem nejlepší řidič, tak budu řídit auto. Musí se dostat do Empire Bay, neškrábnuté, not a single scratch. Klidně, na Titanic půjdu, hele, co nejhoršího se může stát, jako když se loď jmenuje Titanic, tak to určitě nebude vůbec, ale on je, jako problém je s tím, že Tommy dělal pro pana Salieriho v roce ve 30. podzim 1930 a Titanic se potopil nějak v roce 1910, nebo nějak v 10 nebo 10. léta, nebo prostě nějak tak mezi 1910 a 1920, že jo, takže úplně to nesedí, ale hele, let's go with it. Přesně, co se může, moje slova, co se může stát.
co se asi tak může stát nejhoršího, že jo, prostě se jenom nalodíme na Titanic, ale největší loď na světě, nepotopitelná, A máme jakou super káru tady, to jsem si ani, vole, co to je? A počkej, to jako je ta kára, kterou řídíme? Nebo to je prostě jenom nějaký povoz, to je kočár nějaký, tyjo, je tohle doslova a do písmene. Ale never mind, jako zajedeme si, no a ono to bude, počkej, Drive Salieri Pauli a Stamp to the Docks on Central Island. A já jsem si měl zase dát mafii jako na trošku si tu jízdu zrychlit. Stejně to střihnu, jo, ale tohle to bude na delší štreku, takže klip a uvidíme se asi v přístavu nebo kde. Jenom když si tady takhle kouknu zpátky, tak tam jsme jeli vlastně do toho z toho North Townu, že jo, jak jsme měli modifikaci Lost Family Mode, takže tady to máme zase zabarikádovaný, smůla, blbý, no. Dobře, já budu sledovat čipky, já teda nevím sice, proč nás to zase tahá úplně někam, ne, ani na the single scratch, bacha, nevím, proč nás to tahá úplně někam do řítě, ale budu sledovat čipky, nech se páčí. Mimochodem máme superový klaxon, uhybej nám taky auta, jo, ale ten klaxon, tyhle, ten je, to je jak když zatroubíte na klaunskej nos. Hong hong. Dobrý, no, teď jsem naboural do neviditelné textury. Krása, na the single scratch už neplatí. Never mind, ale musím uznat, že vývojáři této modifikace se opravdu ví, jak se správně dělají mafie hry a mafie modifikace. Jeďte odsud až přes celou prdel a pěkně to natáhněte, že jo? Nevím, já myslím, že šlo úplně v klidu zajet tam kolem Clarkova motelu zase a byli bychom ve městě jako hned, ale hej, kdo jsem já? Kdo jsem já, abych tady radil? Já jenom hraju hry. No a zase poškození se nám vynulovalo, cením to velmi. Jo, takže jdeme do normálního přístavu za Morelem, jakoby. Jo, teď se z toho stala docela dobrá sekana, já asi ta modifikace ještě není, co to je furt za zvuk? Dobře, značka si lítá jak chce, asi to není moc dobře optimalizovaný, protože mi to jede na 20 snímků za sekundu, ale to se mi většinou při modifikacích neděje, ale už se to nějak srovnalo, už je 50 snímků za sekundu, ale ta jízda přes to město byla taková trošku pain, no, jako nebudu kecat, ale to se třeba vychytá časem ještě takovýhle mušky, když se budu koukat nahoru, tak budu mít určitě 60, no, tak tam vlastně není nic co vykreslovat, takže jedu poslepu a máme 60 skoro. My nemůžeme do přístavu za Morelem. Ne, my musíme tam do toho vedlejšího, takže vlastně jo, tohle jsou spíš doky, že jo, než přístav. Tamto je přístav ještě pro normální lodě, tohle jsou takový spíš doky. Nebo doky, to je takový ten obchodní přístav tohleto. Dobrý, takže se zajedeme ještě vedle do města. Cože? Už tam je, hele, už tam parkuje ta ship. No ale blbý je, že po mě jdou poldi, no poldi kladno, já tu nerad vidím, já s takhle s dovolením trošku uniknu pomocí mafie jako nu a až se don't move, ale já to mám mít česky, ty vole, co děláte, čo vám pení, můžu tam vlítnout s kolonou chlupatejch u prdele, asi je mi to u prdele, aha, dobře je to tu zataraslý, to je pěkný spiknutí na mě tohlensto, můžu tudy, asi můžu, nikdo mi nic neřekl, že tudy nemůžu, tak tudy můžu. A policajti jsou neoblomní, ale už jsem tady. Ty vole, ale dobře, tady je to zařízený všechno, no, Nexa. The company stewards will pick it up. Holly and Sam, you two will be guarding the vehicle. Tom, you come with me to find the steward. A já jsem řídil, ty vole, napravo, já jsem z toho ani nevšiml, ono to má volant napravo. No dobře, takže pohlídejte to auto, pánové. No děkuji, samé Pauli. No a policajti už nevíjou. Follow Salieri, já budu následovat. Tady se tříští sklo, jsem slyšel. A tady je, jo, holuby. Dobří holuby se vracejí tady. A on tu nechal hovno. Ty vole, to je promakaný. Počkej, já se chci kouknout ještě tady, Salieri. Počkej. Ale já... Co do pekla? Hele, to je Vincenzo ke mně běží. Vincenzo a Luigi? Co vy idioti tady děláte? My si přišli pro dovolenou. Well,
damn money they spent. To jsou moje peníze, co utrácej. Dobře, vy počkejte, pane Salieri, já si to tu chci ještě projít. Dobrý siluety lidí, ty vole, tam prostě jsou jenom fejkoví lidi, to... Ještě, no tak ono je to jedno, fejkoví lidi se můžou klidně potopit a utopit. Aha, to bylo jenom tamto. Drž píču. Ne, já ještě nechci onboard, nechte mě tu prosím chvilku projít se. Děkuju. Tady můžeme obdivovat. O, tady je dokonce mapa, kudy máme plout, jo? Tedy kudy měl Titanic plout, on jako se vysekal někde už při první cestě, že jo? Takže to jsou mapy, kudy měl údajně plout Titanic. No a nevydalo, no. A opět máme tu FPSka, to jako nemám jako špatný počítač, mám počítač před rokem koupenej, mám 32 GB ramek a jako grafika taky není jako nejhorší, že jo? Coming through. Ty vole, tady je toho na explorování určitě milion, ale akorát já to tu jako určitě probíhám. Ty jsi nějaký nízký, ty vole, ty jsi nějaký malej Tony, nebo co seš zač? Pane Salieri, musíte se mnou mít strpení, já jsem váš největší voják. Pane kapitáne, kam teda mám jet? Dobrý den. Vy a neodplujte bez nás, ano, neodplujte, já mám nějaký zbraně, naštěstí ne, takže nikoho to, ale mohl bych někomu natáhnout a nevím, to asi vyvolá paniku, že jo, a pak budou všichni nasraný na mě. Já to radši nebudu dělat, ale tady si můžu zahajlovat trošku. Můžeme si, dobrý den, můžeme si tady u vás zahajlovat, no to byste jeli jak na mydlený blesk. Ne, počkej, až budeme odcházet, vole. Jak jsem byl teď v Anglii, nedávno. No dobře, dobrá snaha. Snaha se cení, brácho. Jako, you're levitating, Dua Lipa. Ale teď, jak jsem byl v Anglii, tak tam jsme se byli kouknout taky mimo jiné na SS Great Britain, vole. Jako první steamship, SS samozřejmě zkrátka pro steamship, nebo státní svátek, jestli chcete. Ale je to steamship Great Britain, což byla první ocelová loď na světě. Vy máte všichni neviditelný okna, že jo, tou rukou. Jo, vy výborně, oj, hoblu, jo, přídavek, jo. Hele, dostaneme se tady kolem těch lidí, o, některý jsou průchozí, ty vole, kdybychom se tady mohli tam vloupat jak hitman jinou stranou, ne? Ty vole, dobře, tady normálně můžeme pokecat a on mi tady řekl, že your gangway, já nevím, co je gangway, to je jako naše zavazadla, to si nejsem jistý, co to znamená. Ty vole, ale dobře, a proč je tu starý Tommy? Proč se mladý Tommy tady potkává se starým Tomim? To je dobrý deja neví. No, tady někteří jsou průchozí ty lidi, hele, tady si projdem davem. Je to takovej hitman opravdu, hitman hra tohle. Salieri asi už vzdal to, že půjde se mnou, že jo? Ten už tam někde chudák čeká. Ten už by se rád nalodil a taky začal chlastat a mezi tím tam šli Vincenzo a Luigi. Dobrá textura vody. Nepustí mě to. Sakra. Ale možná bychom mohli udělat tohle. Jo, počkej, ale já nemám úzko aktivovaný. Nazdar Salieri, tebe jsem tu nechtěl, teď já teď dělám speedrun taktiky. To odkoutálelo pryč. Dobře, tady speedrun taktiky nefungují, že bych se klipnul skrz a šel to tam někam prozkoumat. No. Jdeme, jako já myslím, že to není dlouhý, ale máme jako 11 minut za sebou, je to... Next Street, no. Jo, tak to je použitý samozřejmě z původní hry, jak tam utíkáte jako Tommy ještě v taxikářským a on vám řekne, hele, mafián. A on Tommy řekne, nebo běží kolem týpka a on řekne, kde je, měl jsem být ve 3 v průjezdu, že jo, s ní. A ona řekne, měl být ve 3 v průjezdu a čeká ve vedlejší ulici. Dobrý ty vole, ale jako fakt, jako cením tohle, až bude dotažený do konce Titanic mod, tak jako, no ještě to musí být trošku optimalizovaný. No jo,
Jo, gangway. Gangway je vlastně nástupiště, to je jakoby tohle, ne ta platforma. Your gangway. Tak to je gangway, je jakoby to nástupiště, ne? Takže your first class ticket, ale počkej, tak to jsme možná měli za tím Vincenzem, ne? A kde to bylo, ale... Ty vole, už na mě nemluv. Počkej, ale ty byly teda někde tamhle, že jo? First class rovně nebo doleva, second class doleva. Tak já jdu rovně, máme first class ticket, sir. Sir, tady to extrémně velký holubí trus. Dobrý den. Stoop, mind your head. Hedám si headku. Dobrý den. A co na mě čumíš? Nějaký pro... Dal byste si kávu ještě někdo? Tak tady to opravdu je ale špatný s těma FPSkama, jako tady mám 15. To nevím, co by se tady mohlo jako dít jako špatnýho. Já vím, že Mafie, jak je to stará hra, tak je špatný, jako čím dál horší dávat na nový počítače, protože je to čím dál hůř a hůř optimalizovaný. Ale s tím se musíme naučit žít. Jako odsouvá ty lodě ten Titanic. Prostě odsouvá remorker. A jedeme na to. Diváci.gif. No jo, to kdyby to tam dělali skuteční lidi, tak to by schořil jakýkoliv počítač. Hele, jak to narazí do té lodi před náma. Možná teda, když to jde na 15 snímků, tak to možná dneska narazí, no. Ty vole, ale jestli týpci opravdu vymodelovali Titanic, jako podle toho, jak skutečně byl, tak jako palec nahoru. A opravdu ale tak vypadá, ty vole, to je opravdu jako dost věrná kopie tohle. Tak se ještě koukneme na lodi, no, jak to vypadá. Find cabins B57, B59. Pane Salieri, vy jste se změnil na Paulího, když jsem se šel s panem Salierim. Titanic. Tady je to normálně čitelný. Breakfast, dinner, running is prohibited with the exception on weather decks. Tak schválně, lol, jolo, running, runuju, jsem speedrunner, runuju si tady. Ale Paulí opravdu chodí. Ty vole, Paulí normálně dodržuje etiketu tady parníku. Houby. Library, books can be obtained. A hraje tu Mozart ještě, nebo co to je. No já než najdu ty kajuty, tak to bude jako chvilku trvat. No tak chci rezervaci, chci tady se nažrat, ty vole, tady musela být žranice, no, tamhle ten už to nedává, ty vole, týpek. Paulí běhá, ty vole, Paulí, neběhej tady, víš, že je to zakázaný. Promiň, ty vole, mind your own business, jsem ti chtěl jenom pomoct, ale ty se na mě nějak povyšuješ, tak nechám tě na pokoji. Nechám tě na pokoji, projdu si tu Titanic. Sídek, dobře, dám si tu nějaký inquiry office. Kouknem se tady do luxusního sídla, Noble. Purser, tady nic. Hlavně mě tu nezablokuj, ty vole, Pavle. To bylo tak úzký, že jsem se bál, že mě tu zablokuješ jak ve Vietkongu, ty vole lidi. Já mám strach chodit do těch úzkých uliček, že mě tam blokne prostě. Nejdu tam. Deck C, tady možná bude inquiry office. Hello, sir. No, já si chci zabukovat dole večeři. Tady, ty nepřijímáš objednávky, nebo proč se stojí fronta jenom tady? Co když někomu natáhnu, co se stane? Dobrý, nevypukne panika velká, všeobecná. No ale tenhle mi tu teď bude dělat problémy. Toho budu muset zabít, bohužel. Bohužel tebe budu muset zabít. Cože? Co jsem lel? Ty vole, tady je to fakt jako obrovský. Aspoň FPSka se zlepšily. No ale jako co mám dělat? Find cabins B57. Dobře, nebudeme tu dělat kraviny a jdeme nacházet kabiny. Sea deck cabins.
B57 a jak to najdu, ale já potřebuji B57, ne C, ježiš, bacha. Teď jsme venku. Co to je tady? Ale ne, FPSka padly na 20, na 15, to je zlý. Second class entrance, takže teď jdeme do druhé třídy vlastně. To je někde tady a my máme teda v B, a Bčko je druhá třída, jo? to než najdu, vole. To je jako když jsme procházeli v té Anglii to SS Great Britain, tak tam taky bylo, vole, tolik místa, všechno otevřený. Jsem se v tom ani neorientoval, ty vole, jsme tam jenom probíhali, protože už jsme neměli čas. Kde to je, ty vole? Mluv. Můžeme se pohostit, dobře. Tak tohle až bude jednou kompletní, tahle modifikace, tak... Pauli tamhle jak dělá kokotiny vzadu, vidíte ho? Tam v těch dveřích. Chudák, ten neví... Ten někam spadnul. Pauli, klid. Víš, že máš slabý nervy. Dobrý, já tady nechci ale už obědvat. Pauli je mrtvej a... Do prdele. Chtěl jsem Paulího varovat. Kam si jel? Kam odešel ten blbec? On tady spadnul někam. Viděli jste ho tam jako na té obrazovce, jak tam dělal kokotiny a pak spadnul. To bumbání ti nedělá dobře. Tak teď si můžeme tady střihnout vlastní Titanic, kdybych tady měl... Ne, počkej, my jsme na zádi, aha. Dobře, tak tady si nestřihnem Titanic. A oni byli vlastně ještě někde nahoře, že jo, Jack a Rose. No ale já tu stejně nemám svého Paulího, takže si nestřihneme Titanic. Hleda Titanic v jednom, ty si tu pochlastáváš venku, cením. Jako mohlo by se vám zdát, dobří lidé. A Paulí, rád tě vidím. Já vím, já se snažím, Paulí, já se snažím, věř tomu. Mohlo by se vám zdát, že to je modifikace vohovně, tohle, dobří lidé, a technicky vzato se tu nedá nic dělat, jo, je to pravda, ale, nebo skoro nic, jako je to jenom ukázka, ale Sea Deck Cabins, no tak asi musíme dopředu, tam budou B Deck Cabins, ale jako... Tady někdo šustí, vole, tady někdo byly zvuky lásky. Comic Sans. Tam je napsaný Comic Sans nad těma dveřma. Uhni, ne, to jsem přesně nechtěl, tohleto. Tak radši jdem pryč takhle a já tam zase půjdu první. Tohle to bude muset být ještě vychytaný. Tohle není dobrý, jak vás tam vždycky ten Pauli zablokuje. To není dobrý, to je jak to mám potom schýzu jak ve Vietkongu. Ještě, že mě nezablokoval tady nějak, no tady ne, ale v té uličce třeba... No tady jsou všechny otevřený ty uličky. Ale abych se vrátil k tomu, jako co jsem říkal předtím, že je to jenom ochutnávka, nečekejte asi tady žádnou velkou akci. Ale B-Deck Cabins, no tam potřebuju do prdele, tak mě tam pust. No tak tam je zamčeno, tak co je? Tak jak to tam mám asi jít, ty vole, když je tam zamčeno? Tak jste hovada? Kirkstrikes. Je to ochutnávka, nečekejte od toho jako nic světoborného, teda pokud nepovažujete za světoborný, že někdo vymodeloval Titanic, jo, už jenom, i kdyby to skončilo jenom na tomhle, tak je to jako suprový. No a jak se mám asi dostat do toho B57 a B59, když, jako, mě to tam nepustí těma dveřma? Fetujete, nebo jako jo, jak, jako? Nazdar, ty opravuješ tady výtahy? Kam to jdu teď, ty vole? Ještě nahoru někam. Cabins ZY. Cabins VUT. My můžeme takenout seat. Aha. Nech se páčí, tak si chvilku odpočinem. Ty, já už to je skoro na půl hodiny a my tu vlastně nemůžeme nic dělat a už to jedu půl hodiny to video, nebo 20 minut, no, jako 20 něco minut. Dobře, takže... OK, takže počkej, kabiny ZY, takže ty kabiny B jsou někde úplně v prdeli, mi chceš říct? Já jedu hledat, dobří lidé, až je najdu, tak se ohlásím. Krev only, tady je jenom krev. Jo, počkejte, nemá to být jako, že tady je B-deck, jakože tady je B-deck a tady jsou jako ty čísla, takže mám najít 57, tak to je na druhé straně, ne, teda předpokládám.
50, 87, 83, dobrý, tak jdu tady tou uličkou lásky. Ježíš klídek, tady furt někdo řve, ty vole. Jak kdybych mu ty vole zabil děti. Aha, tak jsem našel svoje hnízdečko lásky. Choose your cabin by unpacking the suitcase. Dobře, a tak to, že si můžu vybrat 56 a 50... Jo, počkej, ne, hlavně mě tu nevyblokujte, vy kokoti. Dobrý, projdi. Aha, vy jste tady spolu, jo, Bukvice. Dobře. Neviděl jsem Morella, to je dobře. Neblázněte, neblázněte tady. Co děláš? Jo, aha, ono je to průchozí tady. Tak jo, tak si vyberu tuhle kajutu. Čus, ano, já si to čuznu. Jsem čuza. Press F1 to show this list. Cabin, you can change your outfit in the wardrobe or sit around. You can also use the bathroom. Můžeme použít koupelnu. Můžeme si dát dinner, alkohol, swimming pool. My můžeme plavat. Swimming is located on F deck. Seating, seats with a cup of coffee of newspapers can be set on. To už jsem si taky sednul. Health, regain health by visiting. Jasně, nebo se jít vykoupat. Ty vole, já jsem tam tomu neměl nakládat, on tam teď bude furt zpívat. Enjoy your voyage. For any requests, ideas or suggestions, don't hesitate to contact your steward Rob or Vanderville. Contact your steward Rob Vanderville. Já nevím, co je steward, jako náš letušák. Dobře, docela se tady projevil Paulí. Ty vole, Paulí a Sam tu docela chlastaj, že jo? No dobrý, takže tohle všechno tu můžeme dělat a já si úplně nejsem jistý, jestli tady můžeme dělat teda ještě něco, kromě tohohle, jo, kabin. Já mám pocit, že tohle je všechno zatím, co se dá v té modifikaci dělat, dobří lidé. Dinner, já zkusím tady ještě něco, zkusím najít ten pool, swimming pool a pak se ohlásím. Já ho musím utlout z toho člověka, co tu furt pobíhá a řve, protože to mi nedá tady jako chvilku klidu. Tady můžu lézt po žebříku, ale je to opravdu hnusný lezení. No tak protože ve Mafii jste vlastně nemohli lézt po žebříku, že jo? Co to je? Co to je? Tady jezdí nějaký kaštan? What the fuck? Dobře. A aspoň jsem tady venku na čerstvém vzduchu, jak se tu proběhnu ve 24 FPSkách. Jako říkali, že tu je někde bazén, tak chtěl dům a chtěl bazén. Hele, tady jsou nějaký noviny zmačkaný. A tady se můžu jenom tak opřít, že jo, a obdivovat z jiného úhlu pohledu ten kouřečka GIF z Titanicu. Dámy a páni, tak já jsem si takhle aktivoval Mafiakon, protože stejně, ono my toho tady nic víc asi neuděláme moc, ale takhle si můžeme aspoň najít, kde je ten bazén, jak jsme chtěli. A bazén je, koukám, někde tady. Úplně tady v podpalubí, nevím, co to tu je. Co to tam bylo dole? Hochu, co to je? Tady je někdo úplně, vole, schovaný úplně v pekle. Okej. Okay. A co je tady to? Tyle Tile 17. To jsou nějaký nepoužitý postavy, zatím koukám. Okej. Okay. Co strašíš, vole, Tome? Loutkoherec. Ale tady něco bylo, tady jsou obráceně komíny, hele. Já koukám, tady jsou komíny, ale obráceně. Dobře, tak, tady se někdo naklání nad texturou, ale já jsem chtěl dům a chtěl bazén, a to nevím, jak se tam dostanu, a mám pocit, že každou chvíli upadnu někam. Tak počkej, tak já se tady schválně, Michel, počkej, tak to schválně tady zkusím. Dobře, ještě si vyzkoušíme tady ten krásný bazén. My fakt můžeme tady plavat. V Mafii můžete plavat, dobří lidé. No. Krásně jsme vyplavali po schodech nahoru. A myslím, mám takový pocit, že tohle je už opravdu všechno. Já se odsud zkusím vymotat, abych věděl, kudy jsem sem vlastně mělo chodit, jo? Jenom abych tak věděl. Dobře. No tak to bych asi hodně našel teda. Ty vole, co to tady je, sprcha? Tak to je luxusní. Neměl jsem tam tomu dávat tu pěst, protože teď mě tu už sere, jak tam furt do toho řve. Má to sice trošku víc tohleto video už, ale vůbec mi to nevadí. Ty vole, my tu máme normálně lázeň, v kalhotách se necháme namasírovat.
Nech se páčí. Nech se páčí. Já ho ještě vyhledám tam toho a sejmu ho. Jako cením, velmi cením. Neměl jsem to dělat. Aha, to jsem si jenom tady si pohovím s viskou a to je asi všechno, co tu můžete dělat. Ještě jedno zařvání a dojdu si pro tebe. Kde seš, tyhle? Kde seš? Já tě dobiju, vole. Já už tě dobiju, ty vole, kde se, já tady seš, tady, pojď sem ty sráči, vole, už stačilo. No, mě to nevadí, já si takhle aktivuju, vole, co to je? Já jsem si dal ganu a tady všichni po mně začali jít. Co to je, ty vole? Ale hlavně, co to je za ganu, ty vole? Já ani nevím, jestli to pokračuje dál, dobří lidé, já mám pocit, že tady to končilo, ta naše výprava. A tady se všechno tříští, ale... Co to je? First class dining room chair? Užidluju tady židlnu. No, díky. A mám 6495 zdraví, což nevím proč vůbec. Co ještě máme? Už nic, ty vole. Dobře, dáme si ještě jednou toho Kjellermana. Kjellman. Helmans. No, já nechci židli. Nechci ani Kjellermana. Já si tady dám, co já si dám? Můžeš mě prosím tě nechat chvilku. Bait. Remington. Jako jednu věc víme, jsou tu už vymodelované zbraně, tady nějaký rotačák jako puška, pak Remington puška, Remington brokovnice, raz, dva, tři, čtyři, Lemat revolver shotgun, tady jsou normálně... Tady jsou normálně už vymodelované zbraně. Pácboh, to zní jako Magnum ve filmech tohle. Ty vole. Já se musím kouknout na net, protože nemám takový, nejsem si jistý, že to opravdu nepokračuje, možná to pokračuje a já jsem udělal kokotinu, ty vole, ale tady jsou... No tady máme už normální, to je už normální puška, tohle Springfield. Mosy na gun. Ty vole, kolik chceš z toho mosinu, ale no tak. Dobrý, mrdám to, vole, mrdám to, já zkusím ještě nějaký normální zbraně. White Star Table Knife. Tady máme nějaký kuchyňský nůž, to je jak Hitman normálně, tohle Knuckle Duster známe. Molotov koktejl známe. Fromer Stop, co to je Fromer Stop? Jaká mini bouchačka. Já se budu muset kouknout na net, jestli je to opravdu všechno, protože já mám pocit, že se tu nedá nic jiného dělat. Ale napřed se kouknu na net, abych si to potvrdil, jo, dobří lidé. Dejte mi minutku. Jo, takže co se týče jako ukázky, co můžeme dělat na Titaniku, tak je to opravdu všechno. A myslím, že to tady stejně nepokračuje dál podle jako videí, který jsem viděl. Pokud to pokračuje, můžete si to zkusit zahrát a můžete se přesvědčit sami. Já už jsem tu stropil dost velký rozruch, takže exit game, jdeme zpátky do meníčka a zkusíme si schválně takhle free room, kde to je Titanic at Sea, City Titanic Departure. To můžeme takhle jako Titanic, jako na Titaniku jenom takhle to freeride, jo, jako udělat. Titanic Departure, aha. Renault Town Car, tady jsou i auta přejmenovaný. Cením to hodně, až to jednou bude, teda, já nevím, možná to už je plná verze, možná, že to není o ničem jiným, jo, jakože to nemá pokračovat, že to má být jenom takový, jakoby v uvozovkách srandička, modelovali to, hele, dali se s tím práci, nevím, jestli to je už plná verze, nebo jestli to má být ještě pokračovat nebo nemá, protože víme, jak skončí Titanic, ale jako zase Tommy Angel nemá umřít na Titaniku, ten se technicky za to ani neměl dostat na Titanic. Nebudu to dál protahovat, dobří lidé, to bychom si ukázali Titanic mod, pokud se teda někdy bude dodělávat, tak si samozřejmě budu dohrávat a
teď pokud se vám líbilo, tak víte, co máte dělat, lajky, odběry, komenty, pokud se vám hodně líbilo, tak srdíčko s dolárkem, no a prozatím se mějte, papa, dobrou noc a pozdravujte makaroni. Jsem Rudy Giuliani, dělejte, co vám poroučím. Jsem Rudy Giuliani, dělejte, co vám poroučím.